Když řeknu Ranč u Zelené sedmi nebo v Erbulvice Vice Role Zdislava, tak se úplně každému vybaví můj dnešního s herečkem Štajmaslova, ale já musím říct: vám všem tady v kavárně i vám, kteří jste s námi teď na dvojce, že záběr působení herečky menny Štajmaslova je, je daleko širší. A já dokonce osobně ji vnímám jako někoho, kdo eh, jako to se skoro vůbec nevidí, kdo opravdu vlastně nemluví, ale koná a cokoliv vlastně i zjistit je obtížné. Musíte jít do divadla nebo vidět číst a tam někde najdete Milenu Štajnma slovo nebo si naladit dvojku a budete ji mít tady. A přitom paradoxně slovo, kterým tak šetří v dnešní době, je pro ní jednou z velkých domén. Já vám přeju hezké dopoledne. Vám taky, Teresko, děkuji moc krát za pozvání. Já děkuji, že jste přišla a moc se na to setkání těším právě proto, že to slovo dnes tady zazní. A... Já totiž mám pocit, že na mě dýchá z vás taková jako tichá úroveň. Vždycky, konstantně, celoživotně, stabilně. To jsou věci dneska úplně jako k pohledání. Je to vědomá věc, nebo prostě jste taková, nebo se opravdu chráníte z nějakého vědomého důvodu v určité době, nebo... Jak to? Asi to bude trošku složitější. Nevím, jestli to dokážu úplně přesně pojmenovat. V každém případě jak k životu potřebuju soukromí a ticho. Já mohu být bez moře, mohu být bez mnoha věcí, ale třeba bez možnosti jít do lesa, mít před sebou otevřený široký prostor a, a vysoké nebe, tak to by pro mě bylo asi velmi krušné. To je jedna věc. A druhá věc je, že samozřejmě to celoživotně to je asi velká poklona, protože k některým věcem člověk musí dorazit, přestože si sem tam nabije čumek. A já čím jsem starší, tak tím víc vnímám slovo jako hodnotu, kterou jsme vědomně i nevědomně nechali zdevalvovat a platíme za to. A protože ne, nemám v sobě sílu být tím, tím světlonošem, být, být člověkem, za který je schopný zvednout, zvednout davy, tak se snažím aspoň na tom svém malém místě s tím slovem pracovat zodpovědně pouštět do, do, prostoru mezi lidí jenom slova, za, které, za, kterými mohu stát. Protože jakmile je tam toho víc, jakmile jsou slova zbytečná, jakmile jsou slova eh, polopravdivá, manipulativní, vydírající, přemotivovaná. prostě tak vždy to vytváří eh, kryt, přes který nevidíte to podstatné. Teď nevím, jestli to neříkám moc složitě, jak se to snažím říct rychle a stručně, ale doufám, že to je pochopitelné. Pro mě absolutně dívám se i do našeho publika, myslím, že úplně obzvlášť v rozhlase, kde je slovo tak důležité, protože jestli někde ne oko, ale slovo je do duše okno, tak je to, myslím, právě rozhlas. Určitě. Já navíc jsem velmi častým posluchačem českého rozhlasu a jsem mu za mnohé vděčná, především za to, že uh čím dál tím víc je to jeden z mála prostorů, kde já jako člověk i občan mohu získat informace, o kterých mohu přemýšlet a stavět na nich své vlastní kroky a své vlastní myšlenky. Mám pocit, že nejsem obelhávána, ani manipulována, ani rozveselována, ani všechno ostatní, že prostě je se mnou jako s posluchačem jednáno s určitou úctou, takže dvojka, Vltava, Radio Plus, prostě opravdu, opravdu poslouchám, vnímám, mimochodem možná vás pobavím, Teresko. Vy máte takový den hereček, dva dny hereček, protože včera měla vaše kolegyně Adelka, měla Ivu Hitnerovou a já, já je poslouchala. Ne, ne, takže jsem slyšela o růžence a Praha 2 včera měla psí den, který byl krásný, bylo tam spousta a spousta páníčků, a koho nevidím, vidím i u Hitnerovou s Růženkou. Takže můžu vašim posluchačům potvrdit, že Růženka je opravdu moc hezká, psí holka. A byl, byl to, bylo to prostě krásné, jak se to všecko uzavřelo. Já si říkám, no a já zítra budu u Teresky. Jestli těch hereček není nějak moc. <tějí> Takovýchhle hereček není nikdy dost. Herečka Miláštaj Maslová dnes na dvojice. No, plně jste chodící reklama rádi, jak si říct, to bylo prostě moc. <tějí> Krásné, co jste říkala. Já bych u toho slova ještě malinko chtěla zůstat, nejen pro ten rozhlas, protože vy se rétorice věnujete. To není jen tak, že, že máte ráda slovo, ale vy se tomu opravdu věnujete. Jak si může posluchač a potažmo tady i náš divák v Radio Café, teda představit výuku práce rétoriky? Já myslím, že to úplně nemusí pro každého být jasné. No, záleží na tom, s jakými požadavky ten člověk přijde. Když to jsou takové ty dvoudenní kurzy, které já už jsem tedy teď na další dobu dělat, přestala, protože mě to začalo velmi unavovat, v tom smyslu, že jdete vždycky z nuly a pak už zase ty lidi vás opustí a vy víte, že za ty dva dny nemůžete dát nic jiného než základní informace. A ta základní informace, se kterou já nejvíce pracuji, je ta, že tak, jak hovoříte, tak o sobě vysíláte světu, kdo jste v tom dobrém i v tom pro vás nevýhodném smyslu. Když si představíte třeba některé vrcholové politiky, kteří jsou často v médiích, tak si můžete všimnout, že oni. oni Ony i oni, oni i oni upravují svou řeč podle svého cíle. Ano, někde jsou zabodré, někde jsou za přemýšlivé, někde, někde vyloženě uráží, někde, jo, doplňte si to a to znamená, že mají někoho, kdo jim řekne: Teď je potřeba na ty lidi zapůsobit tak a tak. Což, pozor, není vždycky negativní. Ano, neříkám to jako pejorativně, a to z toho důvodu, že člověk, který pracuje v politice, by měl umět přesvědčit lidi o své vizi, pokud nějakou má, anebo v druhém případě hovořit tak, aby nebylo patrné, že žádnou vizi nemá. Tudíž vždycky tu řeč každý člověk upravuje podle toho cíle, který má. Pokud v hlavě přesně ví, co chce, pokud v hlavě neví přesně, co chce, tak i ta řeč, výběr slov, stavba věd, všechno je mlhavé. Pokud máte poblíž nějaké malé dítě ve svém životě, tak pozorujte malé děti, jak pečlivě pracují s každým slovem, když vás potřebují zlomit. Jo? jak si to připraví, jak vědí, jak začnou s úsměvem, nebo i slza se vloudí do oka. Jo? To je prostě výuka retoriky v praxi. To, to mrně malé ví, že nemá žádný jiný prostředek než to slovo a určitý tón a, a, a všechny, všechny tyhle ty věci. A to je celý život, celý život stejné. Jenom nejsem už moc dlouhá, Teresko. Dobře? Krásný čas máme. <laughs> Dobře. Jenom je potřeba vědět, že cokoliv chcete na svém slovním projevu se světem proměnit, tak není otázka jednoho odpoledne. Pokud to má být důvěryhodné, protože vy potřebujete něco pootočit v sobě. Protože pokud jenom předstíráte to, že teda teď budu hovořit jako bla, bla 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 bla, jako ten a ten, protože mi tohle a tohle řekli, a nemáte to v sobě opřené o to, kdo jste, tak je to strašně čitelné a lidi to od vás odhodí. Tak nevím, jestli to takhle stačí, ale tohle je moje práce, protože řeč souvisí s osobností. V našem případě i s určitou technikou. jo? Jako před chvílí jsem vás obdivovala, jak jste potřebovala mě to říct do určité doby, ta rychlost a přitom ta artikulace a všechny důrazy byly na místě, byla úžasná, úžasná. Já ještě, když potom otočíme list vlastně už k divadlu, my se k němu vlastně mileno vlastně dostáváme, pořád mluvíme o slově, přestože jsme mluvili o profesi, teda nebo učování, rétoriky a co to přesně je. Vy jste předtím řekla jeden pojem, který mě tam pořád jako tepe, že se na něj mám zeptat, že jak to slovo devalvuje a tak dále v úvodu, že za, tí, za to, nebo jako společnost, za to teď platíme. Dokážeme říct, jako, jak tím platíme? Na to není jednoduchá odpověď nebo lépe řečeno krátká odpověď. Já se pokusím říct jeden takový příměr. Když jsem ještě učila herectví, tak jsme dělali antiku, antická dramata, protože v antice ta slova jsou nejvíce určená, mají přesné hrany, jako ten význam je, co to, co to lze přesně určen. A dělali jsme ojdýpa. A udělali jsme takovou, takové cvičení, že jsme řekli, prosím, prosíme vás o definici otce. Zdánlivě úplně jednoduchý úkol. Ale ti mladí lidé, kteří byli, byli přemýšliví, byli sečtělí, skončilo to tak, že na sebe v podstatě křičeli. Protože se nebyli schopni ujednotit na jedné definici slova otec. Ono ani ten biologický sploditel, je to prostě problematické. Ano. A takhle ta slova nesou významy, které se mění. Třeba já si myslím, že slovo kolaborovat dlouho neznamenalo nic jiného než obyčejnou spolupráci teď už se toho pejorativního významu jen tak, jen tak nezbaví. Na druhou stranu jsou slova, která mají v nás jednoznačně kladný dopad. Já, když jsem poprvé viděla předvolební slogan Prostě to uděláme, tak se ve mně na chvíli zastavilo srdce, protože jsem si říkala, je to v háji to slovo prostě má jenom, jenom šťastné konotace. Ty jsi rozbil kolínko, tak to prostě ušetříme. Připálila stop, tak to prostě vyhoď. V tom prostě je vždycky podaná ruka. No jo, ale co teď s tím slovem prostě? A takhle se s tím slovem dá neustále pootáčet tak, aby své posluchače dovedl k tomu významu, který potřebuju, aby oni vnímali. Ano, a čím my víc máme v sobě ten slovník jako uchopený, čím víc jsme my schopni vědět, že teď používáme přesně to slovo, které chceme, tím si budujeme jistou imunitu proti slovní manipulaci jo. A ta, to, to devalvování znamená jako ve všem je něčeho příliš ztrácí to hodnotu. Je něco používané stále, ztrácí to zajímavost a tak dále a tak dále, jo. Ten ten proces není ze dne na den. Ten proces Někde začne, to máte jako s plevelem na zahrádce, tadyhle je taková docela malinká kopřiva a tadyhle je takový píreček malinký li, li, a vy si řeknete a to počka, to počka, a najednou máte zahradu v háji a jediné, co vám zbývá je randap nebo prostě to celý zbagrovat. že jo? A to, to tež je s tím nevztahem k, k pravdivému ověřitelnému vyjádření. Jednu větu zakopneme pod koberec, druhou větu zakopneme pod koberec, tadyhle, tamhle, to, tohleto a, a je to, je, to, je, to, už na zvorání. Tedy myslím, jako co se týče orby to všechno, o čem jsme mluvili, pořád byla ta krása slova, hloubka slova, vlastně rozměr všech slov a užití. Tady k tomu přemýšlení, uvažování velice hlubokému vás přivedlo právě, předpokládám, asi divadlo, kde se s tím slovem tak člověk setkává a tak ho musí opačným směrem vykutat vlastně postavu skrze slovo, nebo se pletu, nebo někde jinde byl ten zdroj, zdroj lásky k němu. No, láska je tak, jak vy říkáte, od pohádek. Ano, tam, tam někde jenom to bylo, to bylo nevědomé. V divadle to bylo součást mé profese a to znamená, že vnímáte ten příběh, vnímáte tu, tu slovesnou hodnotu toho díla. Ale to, co jsem si uvědomila jako nejhlouběji ve smyslu, jak hluboce v nás je to slovo položené, vzniklo po sametové revoluci, kdy se výrazně proměnil způsob komunikace naší společnosti. Protože za komunistů se zcela jinak pracovalo se slovem. Já nevím, kdo z vás je tady tak, tak v mém věku, tak mě maminka, kterou se milovala, byl to nesmírně čestný a zlatý člověk, říkala, děvečko, nikdy neříkej to, co si myslíš. Byli jsme varováni před tím, že slovo, které vypustíme z úst, se může podepsat na našem životě. Na druhou stranu jsme se utíkali do knížek. Knížky byly poklad, že jo? Stáli jsme fronty na, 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 na knížky. Já si pamatuju na jednu krásnou historku, jak jsem stála před klubem, Jak to byl ten klub čtenářů? Klub čtenářů, říkám to dobře, že jo? A vyšel nový hrabal. A v té frontě přede mnou stál takový pán a měl na sobě takovou tu řeznickou, jo, jako velký, hromotný chlap. Já, vy, vy budete pípat, nebo já to slovo přeložím, vy si to slovo jako, jako do, do, to domyslíte. A on tam stál a říkal, helejte, vyšla knížka, která je štve, já ji chci. On řekl právě to slovo, které mělo větší pregnantnost, ale jí vznělo. Takže ta, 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 ten vztah té literatuře byl. Jako, že nás očišťovala, jo? že nás vracela nebo z nás i svým způsobem lidi přes ní, že tu knížku přečetli a přemýšleli, oni se dostávali do jakési proti, proti strany. No ale to se všecko potom, pot, potom, sametu změnilo a navíc do toho prostředí jsem hupli způsob hovoru ze svobodného světa, Jo? Ty lidi byli, měli jinou historii, měli jiné strachy, měli jiné prohry. A, ale naše, naši lidé s nimi chtěli komunikovat. Pracovali najednou pro Němce, pro Francouze, pro Angličany, pro Severany, pro Itali. A každý měl úplně jiný ten, ten komu, komunikační kód, takový ten otisk toho, toho palce. A lidi naši jsou chytří, jsou přizpůsobiví. Takže chtěli, chtěli, chtěli. A já jsem se setkala s několika lidmi, kteří byli vlastně my. Mořádně úspěšní ty, v těch firmách, do kterých nastoupili jenom. Jeden z nich to sformuloval přesně. Já nevím, kde jsem. Já nevím, kdo jsem. Protože ta komunikace najednou po tom sametu byla nesourodá s tou komunikací, kterou jsme vedli předtím, která byla do jisté míry pokřivená. Samozřejmě, že byla. Ale my jsme na ní byli zvyklí. Jo? A teď t, t, tam jsem si uvědomila, jak ten druh té komunikace může člověka přivést k sobě, ale může taky vytvořit hlubokou propast mezi tím, kdo je v tom venkovním světě a kdo je vevnitř. Jo? A tam to začalo, tam jsem vlastně k tomu přišla, tam jsem o tom začala přemýšlet, tam jsem si začala schánět informace a tam jsem si říkala, tady já bych mohla pomoct, protože to, co divadlo opravdu umí a, a to proto obdivu ochotníky, protože ty se s tím setkávají. Jenom v divadle si můžete vyzkoušet to, že existuje situace a opravdu existuje tolik pravd, kolik lidí se v té situaci vyskytuje. Tam si to můžete vyzkoušet. V rodinném životě, když o tom nepřemýšlíte, tak si často neuvědomíte, že manželova pravda nebo pravda vašeho dospívajícího dítěte má objektivně stejnou hodnotu jako ta vaše subjektivní, protože on tu situaci prostě vidí malinko jinak. A to je komunikace. To je přemýšlení o komunikaci, to je přemýšlení o slovech. Protože já jsem se setkala jednou s paní, nebudu říkat její osud jako celý, ale zase to řeknu obrazem. Prostě máte malou holčičku, která si zpívá. A zpívá falešně. Zpívá hrozně falešně. A maminku bolí hlava. A maminka řekne, Baruško, nespívej, to se nedá poslouchat, ty to fakt neumíš. A nemyslí to zle. Ale to jsou takzvaná zaklínací slova. Jo? Proto z puberty většina lidí vyleze trošku omlácených, protože když vám e, kamarádky řeknou, že máte velký zadek, tak okolo čtyřicítky se s tím teprve vypořádáte. Jo? To tak prostě je. A to je, za, to je taky ta komunikace. Tak tak, tak, já, promiňte, já tedy zamávám na kamarádku. <laughs> Už <di. laughs> To je, aspoň, promiňte, posluchači, víte, že jsme opravdu v kavárně a že opravdu nemůžu nezamávat na kamarádku, což je Míša Hrdličková, já jí prásknu. Tak, tak nějak se zcela přirozeně věnujeme slovu dnes v rádiu, v rozhlase s herečkou Milanou slovou, ale právě proto, že jste herečka, Mileno, tak já bych se chtěla dostat k tématu, které mě zaujalo, které mě uniklo v tom divadelním světě, protože člověk nemůže vidět všechno, co dělají kolegové zcela přirozeně, když to sám třeba dělá. A je to slovo, které tedy není jenom vyslovované, je i původně psané. Vy jste napsala hru, Ignorovat, ale zachovat a mě to izolovat. Zabila, izolovat, um, izolovat, a izolovat mě napsala izolovat. A já jsem i viděla teda ukázku, co mi YouTube dovolil, co mi nabídl, protože jo. teď teda jsem to aktuálně nenašla. To se ještě hraje v celé té Bohužel, ne? ne, bohužel ne. Mě to, mě to mrzí, protože ne kvůli nějaké, nějaké slávě, i když doby nechtěl být aspoň trošku slavný, ale kvůli tomu to není ale kvůli tomu tématu. Já jsem měla takový svůj vnitřní dluh. Že jsem se výrazněji nepostavila proti filozofii, se kterou hluboce nesouhlasím, a nepodepsala jsem třeba chartu, tak jsem si říkala: něco bych odpracovat měla. A protože miluju Bulgakova, tak jsem si začala schánět všechno o jeho životě, a zrovna paní profesorka Morávková přeložila. Dopisy a deníky Jeleny Bulgakovové a Michaila Afanasieviče Bulgakova, což je úžasná, úžasná kniha. No a tam jsem se seznámila s tou linkou jeho života a takového zvláštního souboje se Stalinem. Izolovat, ale zachovat je jeden ze Stalinových rozsudků, kterými občasňoval intelektuály. Než, než to konco, skoncoval definitivně. Já se do toho teď nemůžu pustit, protože to byly tři roky temnoty. Pustila jsem se do, do čedby, do dokumentů. Samozřejmě jsem přečetla všechno, co bylo z jeho tvorby přeložené do češtiny. A to se ponoříte do, do takové tmy, do něčeho tak hrozného, že si vůbec. Člověk neumí představit, že něco mohlo trvat tak strašně, tak strašně, tak strašně dlouho. A přitom to fungovat, přitom se tam hrálo divadlo, skládala se hudba, malovaly se obrazy. Tři roky to trvalo a byla to hra, dokument, protože já neumím psát dialogy, které by psychologicky posouvaly příběh, tak to byla. Z jeho citátů, vlastně z jeho replik, na kterých jsem nic neměnila, jenom jsem je skládala z toho života, jsem, z těch jeho replik jsem skládala život a souboj s tím Stalinem. No, asi největší radost mě udělalo, když na to přišli ruští intelektuálové bydlící v Praze a říkali, ano, tak to bylo, to je... To je přesné. Ale bohužel e, divadlo Kašpar je, je divadlo, které nemá e, hodně lidí na propagaci, tak to jsme dlouho hrát nemohli, protože prostě ty lidi přestali chodit. Ale já jsem to do toho, do toho, do toho prostoru poslala, to, to bulgakovovo poselství a zjištění, a víc jsem udělat nemohla. Já jsem před začátkem našeho blízkého setkání s herečkou Milou slovou předtáčela hosta na pondělí, tímto vás rovnou zvubil to eh, herec a režisér Jiří Havelka a strašně vás Mirna pozdravuje. Je, děkuji. a prozradil je, děkuji. Ano, ano, do mikrofonu. A prozradil <laughs> mi <laughs> <laughs> aktuálnost. Vy teď točíte film, je to tak? A ano, pěkný. Ano, tak, ano, tak ale, řeknete nám k tomu. No, já budu taková velmi opatrná, protože je to po delší době, kdy stojím před filmovou kamerou, i když vlastně ještě ten před... předtím před to byla dlouho, Dlouhá doba. Teď to až, až tak dlouhá doba není a strašně se na to těším, užívám si, to mám za sebou už tři natáčecí dny, ale to hlavní mě teprve čeká a je to, je, je to scénář Alice Nellis, myslím, že se jí velmi povedl. je tam, Jsem tam obklopená filmovými našimi hvězdami, takže jsem v takové zatraceně dobré společnosti mimo jiné i pana režiséra a teda Jiřího a No, já, já, vidíte, jak koktám. To koktám proto, že těch emocí je tolik, že oni se tadyhle zašprcnou a, já, a ze mě nevypadne, nevypadne, jako už zpracování těch emocí. Tak, tak, jenom mě držte palce, ať tu šanci neprošvihnu. Takhle bych to, takhle bych to sformulovala. Palce drží potlesk, rovnou se ozdívávka. v Mně se strašně líbí, že máme hosta a to opravdu není časté, který rovnou svůj projev mluvní hned okomentuje, proč to je, pro se to tak co se s tím dá a nedá dělat. Ale tak možná, že totiž lidi malinko možná překvapilo to, co jste Mileno řekla, že jste v rozpacích po dlouhé době před kamerou, že před dobře, filmovou. Před film, vím, vím, před filmovou. No, to možná lidi zarazí, víte, co tak řeknu, když herečka celý život to dělá, vzpomenou si na, na Erlovice, na všechno. Pojďme říct, co to je za zvláštní pocit vnitřní, který člověk proč ho má. No, teď budu mluvit výrazně za sebe, protože herecké osudy nejsou přes kopírák. A já nepatřím k herečkám a teď prosím to neříkám, že se lituji, prostě každý život je nějaký. Já jsem říkala se předtím, jak nesmírně obdivuju pokoru hereckých dětí v jejich, profesi. To já jsem byla takový drzý zpratek, který si myslel, že všecko, všecko zvládne přesně do, do, první facky, která mě srazila na zem. A jsem se pak oklepala, už jsem pochopila, že je všechno jinak. Ale ty, vy můžete odehrát až tehdy, když vám někdo něco nabízí. Ano, můžete si napsat hru, ale co se týče toho, toho, té kamery, vždycky vás musí někdo k té spolupráci pozvat. A když vás nikdo nezve, tak prostě ty role nemáte. A nemusí to být, protože si někdo myslí, že jste špatný. Ty, typově bla, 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 tisíce důvodů. No a tak vy čekáte a čekáte a čekáte a když se to potom opravdu objeví, tak jste šťastný jako já teď. Jmenuje se to výdech? Ři... Teď se to jmenuje výdech. Ano, ano, ano. Uh, mě... Tomáš a teď Ježiši, to je žešité živý vysílání, já a jména. Tomáš Mašín, pane režisére, prosím vás, promiňte mi to, že jsem si nevzpomněla hned na jménu. To je, to je z toho, jak se snažím říct všechno rychle a nezdržovat. Ne, vůbec jste nás nezdržovala a mluvila jste nádherně pomalu, tak jak je v rozhlase na místě. Děkuji. Já už se musím bohužel jenom rozloučit, ale doufám, že se nevidíme naposledy. Budu se těšit kdekoliv s vámi. Teresko, já se taky rozloučím s posluchači i, i s vámi a chci vám vašemu pořadu děkovat, protože zvete pro lidi nesmírně zajímavé bytosti. Bytosti, které jsou důležité, které nejsou takzvaně VIP, které jsou ale kreativní a bez nich bychom zahynuli. Takže já jsem strašně šťastná, že o nich dáváte lidem vědět, že jsou lidi, na které můžeme být opravdu právem hrdí a pišní a, a já je vždycky moc ráda poslouchám. Takže děkuju, děkuju. Děkuji vašemu pořadu. Já děkuji vám a právě proto byla naším hostem herečka Milena Štajna slova. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.